Paní Škarvanová, kdy a kde jste se narodila? Jsem rodačka v Žatstéří ke konci roku, v roce 21. Zjistila jsem, že to bylo v čísle popisné 34. Věděla jsem, kde to bylo, jenomže po osvobození, když se začala výstavba Žatstéře, tak ty domečky všechny zmizely. Chodila jsem do žatstéřské školy a potom... Její otec byl truhlářem, který před válkou s jistým panem Sedláčkem založili v Žacléři jednotu Sokol. Cvičit jsme museli chodit. To bylo povinný. Ne, to byla autorita otce, protože věděl, že je to dobrý pro zdraví. To nebylo jako dneska, mě se nechce. Ne? Byla jste k tomu no, stačilo, tatínek, u tatínka stačilo se jen podívat, jo. Maminka byla milá, milionová, to každou chvíličku nějaký to šťouchnutí, že jo, ale tatínek to se jen podívalo. No, takže jsme byli... Během roku 1938 se odstěhovala s matkou nejdříve do Červeného Kostelce a později do Malých Svatoňovic, kde se zúčastňovala různých sportovních akcí. V Brně se jí v roce 1942 narodila dceruška. Po osvobození se vrátila celá rodina zpět do Žacléře. Znovu se paní Škarvanová zapojila do sportovního dění v obci. Potom za mnou přišli, jestli by Škarvanová nešla. No tak od té doby jedu znovu. A vy jste teda... Pak... Byla první. A tak jsem pořád cvičila, tak došlo k spartakiádám. To ještě jeli školy sami. My jsme... Při tom všem, že školy cvičili si děti, pan učitel Stínka cvičil tady hlavně, byl organizátor. A když se potom nacvičovali ve školách, tak jsem jim tam chodila, paní učitelce Vilímkovi, paní učitelce Plašilovi, protože pro ně to názvosloví bylo cizí, tak jsem jim tam chodila pomáhat, tak jsem třeba zvládla 3-4 skladby s nima. Kromě ty svých žen. Takže jste to měla svým způsobem pod palcem a vedla? Chodila mě pomáhat. Teď, abych taky nezapomněla, i děvčata, které jaksi byly šikovní, například Boženka Fajtová už mě pomáhala cvičit děti. Jo. Pak se zapojili obě sestry Býmovy, Anička a Mařenka. Tam ty jedny spartakiádě právě, když já jsem byla v okrese, tak jsme to táhli spolu s paní Izachovou Býmovou. No, pak další dobrý cvičitelky pro starší žákyně byly učitelky, jak jsem nám byla na menší, Srumlerová, Syrovátková, Pavlová, Novotná, že jo? A u těch mužů učitelé muži zase. No, tak to jsme ty první spartakiády takhle, ale vždycky jsem měla podmínku, já jsem si cvičila stejně děti svoje, proto jsme se zúčastňovali zimních i letních her, to znamená zimní byly na Řaďově, že ty končily buď to v okresu a když mě děvčata uspěly, tak šly až do kraje. O tom svědčí, jak jste viděli, fůra těch diplomů a nebylo jich málo těch děvčat. Moutvičková, Vroblová a tak, nebudu zjistit všechny jméno. Nesmím zapomenout, ale taky záslužnou práci Antoše, který když jsem přišel, tak to táhl sebou a kolikrát musel přijít i mezi ženy. Ten si to nemohl odpustit, jak bylo cvičení, tak byl u nás taky. No, bohužel skončil špatně, že jo, s tím zdravotním stavem. Ale opravdu měl velký zásluhy. Kromě toho ještě nemůžu taky zapomenout, že už v tom Sokole se dělala ta, to bylo všeobecný, lyžařina. Tak se tu postavil za Elánu, zahradníka Karla a pana Špreňara, první můstek v Prkeňáku. Měli jsme výborný lyžaře, dostávali se do krajského kola, byli výborní skokani, který vedl například skok Jan Fest, to byl Němec, bývalý skokan taky, že a
byl to Fibinger, Grossman, no, no je to sepsaný taky, bratři Hoderové, jak ho to zabilo na šachtě. No, byli výborní, byli to. Jenže potom prostě se, jo, skákal tu Remza a takový ty, protože zahradník měl s nima styky, tak tu byli, my jsme vždycky měli nějakou tu pořadatelskou činnost, že jo. My se určitě musíme zmínit také o veškerých vašich oceněních. Vy máte spoustu diplomů, spoustu odznaků, tady samozřejmě také i pamětní list za dlouhodobou obětavou práci v turistice. No tak tím, že jsem ovdověla, tak čím naplnit prázdný čas, že? Tak jsem kromě vzala, protože bylo tehdy, se bylo chtělo, aby děti byly taky v Pionýru. Tak jsem si založila pionýrský oddíl. Bylo to z těch děvčátek, které třeba chodili cvičit, jo? Tak si tam plnili, kromě ty cvičební náplně, jsme cvičili sběr, tamhle pod zahradou pana Millera, tam jsme pěkný kus vyčistili lesa, co tam bylo. Chodili jsme sbírat bylinky. Pak se k nám přidávali už i maminky, když jsme chodili na výlety, jako paní Millerová, paní Kindlerová. No a začala turistika taky. Bylo to ty pionýrské výstupy na Sněžku. Bylo to poznávání toho kraje tady našeho. Nikde jsme nezapomněli třeba vlézt do kostela, aby se děti podívali, co udělali lidský ruce. Nebo památky k tomu patřily. Přesně, určitě. Nebo jsme navštívili muzea taky, že no a tím jsme a byli vždycky byli krajský srazy těch mladých turistů. Jednou to bylo v Jičíně, pak to bylo v Havličkově Brodě. Bylo to taky v Nový Pace, tam jsme strašně rádi jezdili, protože jsme byli v pionýrském domě, oni zase jezdili sem. Musím říct, že děvčata si uměli připravit svůj program. Nemůžu zapomenout ani na to, že nás šachta pustila na Permoníka, tam jsme vandrovali týden po horách. No problém, taky jsme dělali Šumavu, dělali jsme Brněnský kolo, a díky těm děvčatům, ty mě vlastně naplňovali to mý prázdno. Že byla jsem teda k ním přísná, ale pokud vím, tak dneska se ke mně hlásej. A nakonec to je vidět, že už třeba cvičím třeba třetí generaci. No. A i ke sportu je trošku ta přísnost důležitá určitě, aby tam ty no, já jsem tak byla vychovávaná. Byla jsem tak přísná i na dcerku a když se vdala, tak mě strašně i mě, i manželovi poděkovala za to, že jsme ji tak vedli. Že můžete být přísnej, ale s láskou všechno. S láskou, no, samozřejmě. Já se vrátím k těm vašim odznakům. Váš největší vlastně je Tyršův odznak. Kde jste tak za to dlouholetou práci jsem vždycky 25 let, 30 let, 50 let jsem dostávala odznaky, to byl bronzový, stříbrný, zlatý za práci o rozvoji tělovýchovy. Jo? Prostě za to výdrž. No a potom jsem tam, teď jsem zjistila, že jsem měla ten, to bylo asi k tému výročí nějako Tyrše, tak jsem měla ten bronzový, no a teďka mě dali když k ty 80, po 80 mě dali ten zlatý odznak Tyrše. Kromě toho jsem dostala vzorný cvičitel odznak, dostala jsem uznání cvičitel z UVČSTV. Nejenom sport, ale i cestování bylo velkým koníčkem paní Škarvanové. Navštívila Bulharsko, Rumunsko i NDR. Nejvíce procestovala republiky bývalého Sovětského svazu. Ve střední Asii navštívila Kazachstán, Kyrgyzstán, Uzbekistán a také Tadžikistán a Turkmenistán.
s dalším zájezdem navštívila republiky Azerbajdžánu, Arménie a Gruzie a byla také v Kyjevě, Leningradu a Moskvě. Později strávila krásný týden s dětmi v Berlíně. V roce 83 přišla Hana Hrnčířová, Janí Čatová a říká, ty chceš cvičit malé děti, rodiče s dětmi. Já jsem říkala, no chtěla bych ty předškolní. Ona říká, víš, já ti pomůžu, jo. No tak ale víte co, to byly děti tak 3 roky, 4 do té školy, jo. No tak to cvičila Janí Čatová. Potom se mě to ale začalo trousit a ono dneska to je tak, jak mě to začne chodit, tak už to tam máme. Jo, třeba se to jenom válit po žliněnce, nebo to něco přechází. No, musíme, je to výborný, že máme Národní dům. Musí, u mě není, že by ty rodiče, já dávám náplň s paní učitelkou Rumlerovou. Tak já chodím 2x týdně, ona chodí jednou, protože si chodí zacvičit kvůli zdraví taky. A tak ty děti dostávají náplň, ale rodiče se musí o to dítě, o tu bezpečnost postarat. Protože takový malý dítě nemůžete říct, tady sedíš, teď půjdeš cvičit nebo tak. Některý dítě, jo, některý přijde 3x, co jedno. No tak se nám už tam objevují například. Pan Fajt chodí s vnučkou, Monika zůstává na volejbal, no a tak už se to takhle různí. Teďka dcera pana Monika Křížová, Millerová, tam už to chodí s Moničkou Velkou, no a už se tam batolí i Tereska taky. Takže tady pokračujeme dál. Je to naše budoucnost, že pro mě je to radost, protože nikoho nemám, tak pro mě je to veliká radost. Přejeme paní Zděnce Škarvanové hodně sil a elánu do mnoha dalších let.